Tak a teď se podíváme na druhý způsob nastavení mixu pro vztlakové klapky. Ten mix je skoro stejný jako ten předchozí. Oproti tomu předchozímu má nějakou výhodu a má i nějakou nevýhodu. Doporučuju, pokud jste neviděli to předchozí video o nastavení vztlakových klapek, tak ať se na to podíváte, protože já se na to video budu odkazovat a některé věci tady opakovat nebudu, protože bychom to nestihli. Takže tyto vztlakové klapky budou stejně jako ty předchozí, třípolohové, čili nic, malá výchylka, velká výchylka, a budou taktéž ovládané tady tím třípolohovým přepínačem. Ale budou mít něco navíc. O co jde? Pro svůj model Fiesler Storch, a možná i pro jiné modely, bych rád namixoval něco podobného, jako měl skutečný Storch. Ve skutečném Storchovi, prostě v Čápovi, když pilot vyklápěl vztlakové klapky, tak od určité hodnoty vyklopení vztlakových klapek se začaly vyklápět, respektive sklápět i křidélka. Prostě flaperony. Mechanické flaperony na Čápovi. Nebo na Storchovi. Čili od nějakých, já nevím, třeba 15 stupňové výchylky, ty čísla přesně nevím, ale dejme tomu, od 15 stupňové výchylky vztlakových klapek se začaly v menším rozsahu vyklápět i křidélka. Takže ve výsledku, když byly vztlakové klapky naplno vysunuty na nějakých, já nevím kolik, 30% procent stupňů, tak byly třeba na 15 stupňů sklopeny i křidélka. Vždycky tam, kde byly křidélka, na těch částech křídla, kde byly křidélka, tak byl tím pádem menší úhel náběhu, než na části křídla, kde byly vztlakové klapky, aby se rovnice začaly trhat ne na křidélkách, ale prostě někde jinde, v tomhle případě na vztlakových klapkách. No, to jsme trochu odběhli. Takže tohle bych chtěl i namixovat tady. A sice, aby na ty naplno vysunuté vztlakové klapky, ale jenom tehdy a pouze tehdy jenom, se trochu vyklopily i flaperony. Takže na první polohu nic, křidélka, žádné flaperony, prostě jenom křidélka. A na tu třetí polohu naplně vysunuto, aby se trochu vyklopily i křidélka. Což se nám tady povedlo, ale jaké je to omezení? Na tohle spotřebuju nějaký mix a těch mixů tady máme málo. A proto jsem nějaký mix musel ušetřit. A ušetřil jsem mix, který mi v tom předchozím nastavení vztlakových klapek, v tom předchozím mixu, té předchozí sadě mixu, umožňoval využití plného rozsahu pohybu serv na vztlakových klapkách. Takže já sice získám tu funkci s těmi flaperony, ale serva vyklápějící vztlakové klapky využívají pouze polovinu svého rozsahu. Řešením je samozřejmě mechanické přepákování, změna poměru pák, servo, vztlaková klapka, ale protože je ten převod jiný, víc na sílu, tak serva musí být dostatečně dimenzovaná, aby toto zvládla. Na druhou stranu já zastávám názor, že pokud je letadlo natolik těžké, aby odpor vztlakových klapek dokázal ty serva poškodit, tak pokud je to letadlo takhle těžké, tak už je dost těžké na to, aby těch pár desítek gramů ze větší serva uvezlo za serva na vztlakových klapkách. Takže já to nějaký velký problém nevidím, ale upozorňuji na to. Tak. A teď se teda podíváme na ty konkrétní mixy. Takže
reverzi, mám tady zreverzovanou výškovku. Nebudu se opakovat, každý to můžete mít jinak s těma reverzama. Flaperon nic, ale já jsem další mix ušetřil tak, že pro mixování křidelka číslo 1 na křidelko číslo 2, které je na 7. kanálu, tak k tomu promixování jsem nepoužil jeden z těch 7 vlastních mixů, ale použil jsem na to mix iLDiff. A tím jsem jeden z těch vlastních mixů ušetřil. Někdy ty mixy Flapper nebo iLDiff s vlastními mixy kombinovat jdou, někdy to nejde. V tomhle případě to prostě jde. Takže křidelko číslo 1, kanál číslo 1, křidelko číslo 2, kanál číslo 7, stlakové klapky přes Y kabel na kanále číslo 6 a výškovka na kanále číslo 2. Čili 1, 7, 6, 2. Čísla kanálu. Tak. Takže si najdu na mix iLDiff a podíváme se, jak ho máme nastavený. Mix iLDiff je nastavený 100, 100, 100, 100, co znamenají kladné hodnoty, záporné hodnoty, že to jsou v podstatě ekvivalenty reverzu, vám říkat nebudu, ale řeknu vám, proč jsou tam jenom 100, 100. Já bych tady jednoduše mohl nastavit diferenciaci těch křidílek, ale já to dělat nebudu, jednak protože se mi s tím teď nechce mořit, ale hlavně protože ty křidelka jsou promixované navzájem i s tím vyklopením vůči těm stlakovým klapkám a předávají si nejenom výchylky způsobené pohybem kniplu, ale i ty posuny třeba pomocí endpoint adjustmentů koncových ploch serv, pomocí tady těchto hodnot, když tu hodnotu posunu, tak se mi ta hodnota přes mix promítne i na další výchylku nebo na další řízenou plochu. Takže ve chvíli, kdy si nastavím diferenciaci křidélek, tak si pak musím zkontrolovat všechny další návazné výchylky na dalších plochách, anebo na stejných plochách, ale v jiných situacích, křidélko flaperon, a opravit ty hodnoty. Prostě posunem téhle hodnoty se mi posune i jiná a já to tam pak prostě v důsledku toho musím opravit. To je právě rozdíl tohoto rádia oproti těm pokročilým rádium, které umožňují posunování mezních hodnot a subtrimy bez vztahu k těm následným mixům. Jo? A nebo třeba ze vztahem, záleží, jaké to rádio, jak to umožňuje. Ale prostě tohle rádio to neumožňuje. Tady jedna věc, jeden posun výchylky se přenese na všechny zřetězené a následné výchylky. Takže, proto 100, 100, 100, ale nastavit by to šlo i s tou diferenciací. Akorát si to vyžaduje víc času a zkoušet a zkoušet a dojít tak k tomu ideálnímu stavu. Tak, čili máme aktivovaný mix iLDiff. Jako další si aktivujeme kanál číslo 5, jako v předchozím případě pouze pomocný kanál, ovládaný přepínačem Throttle Hold. To je tady ten, jo, jako vždycky. Opět je to pouze pomocný kanál číslo 5 na přijímači není ani obsazený. Je to jenom kanál, kdy získáme nějakou výchylku, ke které můžeme vztahovat ty další některé potřebné mixy. Tak, a podíváme se na ty další mixy. Mix číslo 1. Při poloze ze spínače, tady vidíte dole úplně switch ID 1, čili když tento spínač bude uprostřed, v té prostřední poloze, tak se klapky vyklopí na hodnotu 50%. Jo?
Proč je tam minus 50? Plus 50 už jsme si říkali, je to proto, aby bez ohledu na polohu tohoto spínače ta výchylka výsledná byla vždycky stejná. Čili z tlakové klapky se při poloze vypínače do polohy 1 vyklopí na 50% výchylky. Mix číslo 2, to samé, ale už je tu poloha vypínače číslo 2, čili ta třetí poloha úplně dole, a v tlakové klapky se nevyklopí na 50%, ale rovnou na 100%, čili úplně vyklopeno. Jo? Mix číslo 3. A to už je právě ten mix těch flaperonů, kdy při poloze vypínače číslo 2, kdy je to úplně dole, kdy jsou tlakové klapky plně vyklopeny, se ailerons, čili kanál číslo 1, toto křidélko, vyklopí o 40%. Ano, pozor, těch 40% si zapamatujte, to bude důležité. Říkám, že tam musí být zrovna 40, ale teď, abych vám něco vysvětlil, je to důležité, že to je těch 40. Takže tohle křidélko se při poloze spínače úplně dole vyklopí o 40%. Protože to druhé křidélko, ten AUX, jo, sedmý kanál, AUX, to druhé křidélko se vyklopí o 80%. Proč? Proč to křidélko o 40 a tohle o 80? No jde o to, že tohle křidélko otrocky, díky tomu mixu IELDIF, tohle křidélko otrocky kopíruje zrcadlově všechno, co dělá tohle křidélko. Čili všechno. Čili jestliže tohle křidélko jde o 40% dolů, tak tohle křidélko jde o 40% nahoru. Ale my chceme, aby šlo o 40% dolů. Čili já tu výchylku, těch 40% nahoru, musím jako když přebít. Čili dvojnásobnou výchylku. Kdybych tam dal 40%, tak ono se mi jenom vrátí na nulu. Ale já chci 40% dolů, takže 40-40. Ano, 80%. Prostě 40% je využité na eliminaci této výchylky a další 40% na dosažení stejné polohy, jako má křídelko číslo 1. Při poloze vypínače číslo 2. Mix číslo 5 mám v záloze. Kdybych se dostal přes 50%, bych to křídelko vyklápil třeba na 100, tak tohle by se mi vyklopilo o 100 nahoru, takže bych tady musel dát dvakrát 100. Čili jedním mixem 100, tím bych to srovnal, a druhým mixem 100, tím bych to dal dolů. Jo? A mix číslo 6 a mix číslo 7 je přimixovaná výškovka, to je stejné jako v předchozím mixu. Tady to nebudu rozklikávat, je v předchozím mixu, v předchozím videu, v předchozím mixu, je to to samé. Přimixovaná výškovka. Takže se podíváme, jak to funguje. Klapky 1 s přimixovanou výškovkou, klapky 2 i s flaperony, které pořád fungují jako křidelka. Ano? Čili poloha 1, křidelka nereagují, poloha 2, křidelka jdou trochu dolů. Takže takhle.